Zdraví tady Pumpy, dnes je tu. Dnes si tady popíšeme nějaké nové postavy. Daniel Vzach, bude to pediatr. Bude ho hrát herec Roman Urban. A ten bude chtít vlastně Bibi. Další postava bude fotbalová hvězda Rostislav Král, kterého bude hrát nějaký nový herec Václav Vílek. Objeví se tam taky i docela známý herec Petr Čtvrtníček, co by manažer té fotbalové hvězdy. Ten, který zní nejzajímavěji, bude herec Pavel Kříž, známý například z kriminálky Místočinu Ostrava. Zahraje si postavu jménem Tibor Foudín. Bude novým primářem místo Máry. Bude skutečným záporákem. Má být prý ještě větší padouch, než byl kdy Mára. Tibor byl jeden z těch lékařů, kteří odešli z pražské nemocnice, stejně jako Mára. Mára mu dodával ten kokain od Jarina. A tím bude Tibor Máru vydírat. Nebude se bát ničeho. Taky bylo prozrazeno, že Mára bude s Táňou. Takže zatím zero do videa.